Testovací místo v bohnické nemocnici. Pro studenty lékařské fakulty v této době jedna z možností, jak nabrat nové zkušenosti. Jedním ze studentů je i Bronislav Marko. Ještě po dobu studia se stal důležitou složkou boje proti koronaviru. Zkušenost je to určitě super, až zohledem do budoucnosti, jako nějaká budoucí práce s lidmi. Znamená to pre mňa veľa ako možnosť pomôcť tým ľuďom a obavu z nakazenia vírusom COVID-19 mám, ale tá pomoc je prednejšia. Na tomto odberném míste v areálu fakultní nemocnice pracuje každý den kolem 11 studentů. Ti tady denně otestují až 150 pacientů. Pro testování se používá vyhrazená část areálu se třemi speciálními stany. V nich platí přísná bezpečnostní opatření. Samotný proces testování je závislý na dokonalé synchronizaci, aby byly dodrženy všechny podmínky pro úspěšný odběr. Celý proces probíhá tak, že pacient vojde vo svojom autě do nášho stanu, kde pacient v najvyššej ochrane robí stier z nosu a z krku. A vzorky z týchto stierov sa následne posielajú do laboratória. Studenti lékařské fakulty pomáhají nejen na odběrových místech, ale i na odděleních nemocnic a v jiných zdravotnických zařízeních, jako jsou senior centra. Jejich pomoc vyžaduje odbornou znalost prostředí, proto medici fungují jako dobrovolníci více samostatně. Mají zřízené i vlastní koordinační centrum. Medici jsou koordinováni zvlášť tady, protože požadavky nemocnic a ostatních zdravotnických zařízení jsou velmi specifické. V denně máme v akci přes 400 mediků, přičemž zhruba 40 z nich je na odborových stanech. Výsledky testování jsou pacientovi známy do 3 dnů, což je krátká doba oproti času, který tu dobrovolníci ještě stráví. Ti zde budou až do konce nařízení Ministerstva zdravotnictví. Pro Muni TV Lukáš Bastl a Jiří Vlach.